Olomoucká zoo přivítala na svět první mládě letošního roku. 7. ledna se narodila samička pakoně bělo-ocasého. Jméno dostala doslova netradiční – Kameba. Protože je téměř stříkrálová, vzešlo její jméno ze spojení prvních slabik tří králů – Kašpara, Melichara, Baltazara. Zahrada chová pakoně bělo-ocasé už od roku 1992 a narodilo se v ní 57 mláďat. Přitom jejich chov není úplně jednoduchý, mají totiž velmi temperamentní chování a mnohdy se neshodnou ani se svými členy ve stádu. V zahradách proto nejsou viděni příliš často.